Dobrý den, zdravím vás z krizové místnosti ministerstva vnitra, která je teď mým druhým domovem. My jsme se naposledy viděli před Vánocemi, od té doby hodně času uplynulo, já jsem dostal spoustu otázek, na které chci teď odpovědět, takže děkuji, že se díváte a pojďme na to. Víme, že to je více než loni a popravdě řečeno bylo by to ještě mnohem více, kdyby tady nebyla Jana Maláčová a její program Antivirus. Ten zachránil stovky pracovních míst, nicméně už se vyčerpává a my poslední dva měsíce bojujeme a bohužel bojujeme v rámci vlády s hnutím ANO o ten takzvaný Kurzarbeit. A pokud vyhrajeme, pokud se nám podaří Kurzarbeit zavést, tak mohu slíbit, že to riziko růstu nezaměstnanosti bude podstatně menší, než kdybychom antivirus či Kurzarbeit neměli. Oba naše programy z dílny Ministerstva práce a sociálních věcí zachraňují pracovní místa, každý trošku jiným způsobem, ale fungují. Co nás trápí je, že takto nefungují všechny programy, které vláda schválila, zejména programy Ministerstva průmyslu a obchodu jsou velmi komplikované a velmi zmatečné. Lidé mají problémy se do nich registrovat, popravdě řečeno ani se v tom moc nevyznají. Takže my budeme tlačit našeho kolečního partnera k tomu, aby ty jejich programy byly daleko jednodušší a pro lidi přístupnější. My budeme dělat všechno pro to, aby firmy nekrachovaly a budeme pomáhat podnikatelům. Nicméně jednou z podmínek musí být, aby součástí té záchrany firmy byly i pracovní místa, aby současně s firmou se zachraňovala i pracovní místa a k tomu mimochodem slouží i ten tzv. Kurzarbeit. Já rozumím tomu, že už jsou všichni naštvaní a nejradši by chtěli, aby to všechno skončilo a ty životy se vrátily do normálu, ale ono to bohužel nejde. Jediná šance je, že to ještě chvilku vydržíme, že počkáme, až bude více jak půlka naší populace proočkována a to je ten moment, kdy se ta situace vrátí do normálu. Jakékoliv uvolňování v této situaci je katastrofa. Máme úplně plné nemocnice, máme přetížené zdravotníky a představa, že do těch plných špitálů přijde ještě několik 10 000 pacientů, tak to znamená, že nebude ani na ošetřování a léčení těch běžných chorob, ošetřování lidí po autohaváriích a to si prostě nemůžeme dovolit. Takže já všechny prosím o trpělivost a pochopení. Potom každý případ byl jiný. V létě se rozvolňovalo, protože opravdu se podařilo tu jarní vlnu porazit. Na podzim se rozvolňovalo, protože bylo před Vánocemi a lidé chtěli nakupovat. Teď se rozvolňuje, protože už nemůžeme držet děti doma. My jsme stát, který má nejdéle zavřené školy a už se to bohužel podepisuje i na našich dětech. Takže budeme otevírat školy, ale velmi opatrně a poběží velmi jasný a přísný systém testování. Takže by se neměly opakovat případy z minulosti, kdy uvolnění znamenalo masivní nárůst nakažených. Já je nechápu. V té nejhorší chvíli opustili zdravotníky, opustili všechny v první linii, sebrali jim ty nejúčinnější nástroje a nechali je, ať se v tom plácají. My to jako vláda samozřejmě budeme řešit, ale ta situace není dobrá a rozhodnutí poslanecké sněmovny neprodloužit nouzový stav, já hodnotím jako katastrofu. Bohužel ta situace u nás je horší, než byla před rokem nebo v té jarní krizi. A to se odráží i na hodnocení vlády a já nebudu zastírat, že jsme udělali chyby. Já bych byl rád, aby bylo všem měřeno stejně, možná aby se lidé podívali, kdo z té vlády co dělá, protože ne všichni pracují stejně. A já jsem přesvědčen, že ministři za sociální demokracii se nemají za co stydět. COVID je specifická nemoc a kvůli covidu jsme v těch problémech, ve kterých jsme, takže na to nejde koukat jenom jako na chřipku a ta opatření musí být jiná.
A ve chvíli, kdy se lidé bojí jít na testy, protože by to pro ně znamenalo propad v příjmech, to, že nezaplatí hypotéku, dokonce se bojí i hlásit kontakty, protože i to znamená karanténu a propad příjmů, tak s tím něco musíme udělat. A to nejmenší, co můžeme udělat, je, že jim dorovnáme aspoň částečně ty propady v příjmech, a to je smysl izolačky. I na ně myslíme, ale oni jsou v trošku jiném právním prostředí než zaměstnanci, takže tam se jim pomůže s dvojnásobením toho takzvaného kompenzačního bonusu. Oni místo 500 denně budou brát 1 000 korun. Já jsem rád, že ministři za sociální demokracii pracují a ta jejich práce je vidět. Podařila se nám spousta věcí, podařila se nám prosadit navýšení přídavku na děti, podařilo se nám prosadit příplatek pro lidi v karanténě, takzvaná izolačka, to jsou jenom dva příklady. A ministr je tady hlavně od toho, aby pracoval, a ne od toho, aby lapal politické body tím, že dělá případové kontroly či běhá se psem po Šumavě, notabene v situaci, kdy to může vzbudit jisté kontroverze. Teď už to nejde, protože jsme změnili nařízení a řekli jsme jasně, že pokud někdo jede na služební cestu, tak pojede sám, není možné si vzít rodinu, a současně musí doložit potvrzení zaměstnavatele, a to potvrzení musí být uloženo po celou dobu pobytu na recepci, tak aby ho policie mohla zkontrolovat. Takže tyto zájezdy už jsou minulost. Nemám. Já jsem životní optimista a naše země prošla většími zkouškami, než je covid. Jakkoliv teď to vypadá, že ta situace je opravdu vážná, a ona je. Nicméně, jak přichází vakcína, jak se bude dařit proočkovávat, tak se to bude zlepšovat. I ta opatření pomalu povolí a já věřím, že léto už bude podstatně klidnější. Registr covidových hříšníků je zase bouře ve sklenici vody. Není to nic jiného, než že do současného registru přestupků se budou zapisovat i přestupky proti vládním nařízením. Důvod je jednoduchý, tak komise nebo ten správní úřad, který dává pokuty, by měl vědět, zda ten člověk, který před nimi stojí, udělal jenom jednu chybu, to znamená je to poprvé, a měl by dostat relativně nízkou pokutu, nebo je to nějaký notorický porušovač, který už těch přestupků má několik desítek, a pak ta pokuta musí odpovídat závažnosti jeho chování. Takže žádní hříšníci, žádné smolné knihy, prostě pouze přehled toho, kolikrát ten člověk spáchal daný přestupek. Většinou se ptají, jak to ještě dlouho bude trvat, ale to je pochopitelné. Už nás to nebaví a chtěli bychom, aby to skončilo, tak je jasné, že se ptáme, ale já musím říci, že ta setkání jsou příjemná, nic vyhroceného, a spíše opravdu lidi zajímá, jak dlouho to ještě bude trvat. Klasicky rodina. Manželka, mamka, babička, synové. Tak to je pro dnešek vše. Děkuji, že jste vydrželi. Děkuji za vaše dotazy, posílejte další. Naschledanou a zůstaňte zdraví.